Tak, bod číslo 9, já bych chtěl, než uvedu tento materiál, bych chtěl nahlásit jak u bodu číslo 9, tak u bodu číslo 10 střet zájmů u své osoby a dále se hlásí pan zastupitel zájmů. Ještě jednou dobrý den, já bych chtěl nahlásit u tohoto bodu střet zájmů. Pan zastupitel, pan místostarosta Zeman. Dobrý den, dámy a pánové, já taktéž. Původně to bylo tak, že se nesmělo ani hlasovat. Čili já se zúčastním hlasování, ale nahlásil jsem střet zájmů, stejně jako moji kolegové. Tak. Takže materiál číslo 9, žádost, jo a do zápisu teda prosím ty střety zájmu. Udělení dotací pro oblast volného času roku 2015 prošlo grantovým řízením, máte tam v tabulce jak žádosti, tak rozdělené peníze a doporučení. Prošlo to radou i grantovou komisí, čili tak to je materiál číslo 9 navržen. Paní zastupitelka Drhová do rozpravy. Děkuji. Já asi nepřekvapivě zase budu vůči tomuto materiálu kritická, jako to tady bylo už několikrát. A vysvětlím proč. Vlastně my určitě prosazujeme a přáli bychom si, aby tady bylo podporováno co nejvíc různých aktivit občanských sdružení s nejrůznější, s poměrně širokou škálou zaměření. A já jsem se u tohohle tisku, já na jednu stranu vítám, že tady tedy je tenhle grantové schéma. A byla jsem je potěšena tím, že vlastně ta nabídka tady byla poměrně velká, nebo ten zájem, že přišly vlastně žádosti ve výši až nějak 1 600 000, jestli tady na to koukám. A pak jsem se chtěla tady optat na několik věcí. Jednak vy se vyhradili výši celkovou, která se bude rozdělovat ve výši 600 000, to z nějakého důvodu tak vyšlo, to je jasné, ale pak nevím, proč vlastně nebyla vyčerpaná celá ta částka a proč se rozdělilo pouze 400 000 Kč. A to je jedna z věcí. A druhá, na kterou jsem se chtěla optat, když jsem se podívala, vlastně právě mě spíš jako zaujaly ty podpora té celoroční činnosti, kde podle mého opravdu celá řada, včetně těch skautů, kde jsem hlásila teda ten střet zájmu, si žádají třeba o 30 000. A jestli je nějaký důvod nebo zdůvodnění, proč dostanou 3 000 až 5 000. Mně přijde, že pokud vezmu tady například Lučanku, nebo tady byl nějaký ten divadelní soubor, byl tady senior fitness občanské sdružení. To jsou všechno jako aktivity, které já bych prostě ráda podpořila. A ptala jsem se sama sebe, bavili jsme se o tom s kolegy, proč vlastně nebyly podpořeny v té plné výši, která i tak je vlastně na celoroční provoz úplně minimální. Jo. Takže to je jeden dotaz. A druhý, vlastně v souvislosti s tím, v tom tisku my vůbec nemáme informaci o tom, jak to probíhalo. Kdo teda tam je, že byla grantová komise, ale kdo byl členem té grantové komise, jestli byly zvoleny nějaká hodnotící kritéria, jaká byla a případně jaká je teda také bodové hodnocení těch žádostí, proč bylo rozhodnuto tak, jak bylo rozhodnuto, protože vlastně mně přijde opravdu škoda, že se nevyčerpala celá ta částka 600 000, která i tak podle mě není vysoká. Zároveň teď jsem chtěla, nebo jestli... Mám počkat. Tak jsem ještě chtěla navrhnout usnesení, kde vlastně bychom navrhli, nebo navrhuji doplnit právě usnesení v bodě 2, to znamená zastupitelstvo městské části schvaluje o bod C, a sice zveřejnění členů grantové komise hodnotící kritéria a výsledky bodových hodnocení u jednotlivých žádostí na webu městské části. Myslím si, že to je takový jako standard, který se u těch grantových schémat dělá. Děkuji. Já se pokusím vzpomenout na tu plejádu připomínek. Komise byla řádně jmenována usnesením rady, to usnesení je veřejné, to znamená, není problém si ho vyhledat. Co se týče hodnotící kritérií, ty byly jednoznačně definovány v žádostech, které jednotlivé subjekty žádající úřad požádali.
To znamená, oni byli seznámeni s podmínkami, kterých jistá část této typu granty, respektive nově tyto dotace, nebo když se nejedná o granty, ale na vysvětlenou ke změně zákona došlo v průběhu tohoto řízení, to znamená vlastně se překlopilo to grantové řízení do řízení jako udělení dotací. Co se týče té výše, tak samozřejmě, že je přihlédnuto především k tomu, aby bylo uspokojeno maximum v rámci těchto takzvaných menších dotací, menších postal grantů, aby bylo zohledněno co nejvíc organizací. Přiznám se, že sám jsem se během posledních desetiletí, řekněme, běžně setkával s tím, že bohužel existuje známá praxe, kde se vždycky žádá, a to je napříč všech institucí, od těch úplně nejmenších obecních až po státní instituce, se vždycky žádá takzvaně o víc prostředků, než ve skutečnosti od organizace potřebuje a všichni to tak nějak mlčky překáří. Mě tato praxe vůbec neimponuje, nemyslím si, že to je dobře, ale zkrátka bývá to tak a bohužel i s tím to vím, že ty jednotlivé organizace pracují. Samozřejmě, že prostředky jsou omezené, to znamená, že to rozdělení potom vychází z úvahy grantové komise, následně je potom schvalováno radou. Co se týče té rezervy, tak ta je samozřejmě jako každoročně, respektive toho nedočerpání té celé částky je samozřejmě z důvodu toho, že v průběhu kalendářního roku běžně dochází k tomu, že se vyskytnou případy, kdy je nějaká velmi zajímavá pro občany důležitá aktivita, kterou my jako městská část chceme podpořit a dotyčný pořadatel nebo dotyčný organizátor pravděpodobně třeba ani nemohl vědět na začátku roku, v době, kdy grantové řízení probíhalo, tak nemohl tušit nebo nemohl vědět, že vůbec takováto aktivita bude. Můžu vás ubezpečit, že tyto prostředky budou použity na problematiku nebo na tu oblast, která se týká nebo které se původně týká ta částka, to znamená pro oblast volného času, sportu a kultury. Dále k rozpočtovým změnám paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne. Já jsem chtěla zejména tedy rozporovat rozpočtové opatření číslo 179. A to z toho důvodu, že vlastně celkem známe tu genezi, jak k tomuto rozpočtovému opatření asi došlo. Týká se to přesunu finančních prostředků z oblasti kulturních, tělovýchovných a sportovních činností na kancelář starosty, sekretariát, zástupce starosty pana Jaraše a pana Zemana. A konkrétně se teda převádí nevyužitá rezerva vytvořená při rozdělení dotací do rozpočtu kanceláře starosty, a to tak, aby byla využita k financování předvánočních a vánočních akcí pro veřejnost. Já jsem tu chtěla říct to, že my jsme rozporovali, už když se schvalovaly granty, tak pokud si správně pamatuju, tak tady byla položka asi 600 tisíc, která se prostě nevyčerpala, přestože tady byly žádosti o granty, které vlastně naplňovaly tu částku. Prostě nedala se podpora různým občanským sdružením, aktivitám, přestože ty peníze v tom rozpočtu byly. My jsme tenkrát rozporovali to, že jakým způsobem vlastně tomu rozhodnutí došlo a bylo nám řečeno, že o rozhodnutí, které ty činnosti dostanou nějakou podporu, tak bylo rozhodnuto radou městské části. Já si myslím, že to je úplně nepřijatelný postup, aby já zase zopakuji své obyčejné skauty nebo amatérské divadelní soubory nebo kluby seniorů, kteří žádají ve výši maximálně 10 tisíc, dostanou 3 tisíce a úspory se potom dají na vánoční akce s tím, že si myslím, že rozpočtová položka kanceláře starosty i místo starostů už je tak dostatečně velká. Takže to je jeden, jsem tady chtěla jako zdůraznit, abychom uvědomili, o čem tedy hlasovat budeme. Děkuji, dále hlásí se někdo do rozpravy k bodu 1. Není tomu tak, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel?
27 pro, proti 5, nikdo se nezdržel, děkuji.